Je potřeba, aby rozvinula osobnost, prostě se neprojevovala, že jo? Že kde je tolik, ale je to vidět, že tam ty zelený ubírají dost víc. Určitě to tak je, ale jsou dva uši poňové, výborně, no. Ježíš, rozvená osobnost, ty ne, tam je mi neschoď do vody. Používej si motorovku, ty blbče. Ne, ježíši. Dámy a páni, tohle bude horor, tohle bude horor, tohle bude horor všech hororů, tohle je prostě... Tohle je druhý Outlast, tohle je spíštění Outlast, pole pořadí, tohle je prostě... tohle je něco víc než Outlast, tohle je prostě šílenost, to je šílenost. To je šílenost a už jděte do prdele, vy ducháčiska blbý. Mě zabili nějak rychle, ne? K sakru. Jak to udělali? Co? No, nevím, nejsem si tím jist, ale takhle to možná je o dost lepší. Možná o dost lepší výsledek, než kdybych tady prostě jenom prostě pomalu při posraně prostě střílel. Mě to přijde takhle o dost lepší. Ovšem, teda rychleji se skapu, to ne, že ne. Ale stejně tolik, teď tady prostě tolik duchaňů. Nechápu. A je ta rozdvěná osobnost, zase nebo teďka tady zase není. No pojď sem, ať můžu tě zastřelit. No zase jdou po sobě. Oni jdou asi po sobě. Je to tady úplně bliká, jak to tady úplně bliká ten duchoň mrtvej. Oni fakt jdou po sobě, no. Není teda kdo s kým tam bojuje. Jo, ještě duchoň. Duchoň a rozvená osobnost po sobě. Již další duchoň! 9 životů. Ty jste teda štědří dneska, to jo. Ale já to víš, mu to ubírá. Jsem si to dobře... Napadlo mě to, pojď! Pojď si na sekerníka, přeborníka. Ještě jsem se si o další duchaně. Jo, tohle začíná teda lepší, ale tyhle, tam jsem prosvištěl krásně, tam tu první úroveň, ale tohle to... To je bez tak snad poslední, nebo jedna z posledních, protože to není možný. Jako takhle těžký, to jo. No ty duchoňové, ono se to nezdá, ale oni prostě taky dokážou zavařit pěkně. Takže se nemůžou skočit. Mě strašně moc nepřátel, já se pak nemůžu soustředit. No spíš nevím, na koho se soustředit dřív, že jo, ale taky potřebuji vyskákat na to. Tak já nevím, tak uděláme taktiku pomalou. A když to ne, tak já zkusím teďka jít jinam, že jo. Zkusíme tu druhou stranu. Na ty dvířka, tady budou určitě zariglovaný. No jo. Fin switch, no jasně, ta jsem tam vlastně bliknul s tím jedním. Bo tady hlána, tady ne, tady byla ta ochranka. No já si na to sedu, tam se nedá vyskočit, takže tady vlastně tady jedna, no jo. S tím tady bliknu. A ještě s tou jednou. Tady zase jdou po sobě. Riponi, nech mě bejt, nech mě projít. Ježíš, druhý, riponi, no jo, no jo. Aby vás tady neubilo, viď vy baklažáni. A zase ty duchačiska to tady nebudou. Teď tady rozdvěná osobnost, to je snad cajkový. Teďka se schovat, výborně. Tak, teď ho zase umlátit sekerníkem, přeborníkem. Ať přetříme nábojnice. Ježíš, tak ale mu to zase nic neubírá najednou. No a proč mu to nechce nic upírat? Chce si vyskakovat? Že on je prostě dál, že jo? No, výborně. Já to tady zkusím uložit, ačkoliv je to teda jenom možná blbé uložení, ale zkusíme. Zkusím se nějak dostat nahoru. To je zase ta druhá rozdvěná osobnost, no. On prostě úplně na jistotu nás vždycky trefí, to je takový na hovno úplně. Takže se jsem zaseknul o ten cvícen, ty jo. To taky není úplně nejlepší. Tak počkej, musím to říkat, že se skáka, no. Tady nesmím spadnout tej vody, no tak jo, spadnul se, nevadí.
Jsem trochu sticha, protože jsem potřeboval se soustředit. Ale jo, teď jich tady mám vypultých ale dost, když to vidím, tak jich tady mám 16, protože jsem tady měl prostě s bídou nějakých, vole, 5. Takže to vypadá, že jsme se ti duchů zbavili dokonce, že to bude jako nakonec ještě dobrý postup, ale jen se nějak zbavit ty rozvinné osobnosti, to prostě zkusím takový experiment. Mu to ubralo, to mi neříkej. Ono to zabilo! No tak to je... Tak to teďka uložím znovu, tak dámy a páni, my to ještě nakonec po tady tom drsném začátku ještě zvládneme. No jo, zakřikávání. Mí to zaříkávání, zakřikávání, to je moje. Jsem to pěkně, ale perfektně zakřikl. Do prdele, takhle blízko je. To zase nemusí, ne? To zase nepřehánějte, chlapci. Ne, tady přece jenom ducho, někde. Co tady děláš? Jsem vůbec předtím nebyl. Ale já to zkusím jenom prosvištět. Jo, on tady je duchoň, přece jenom. A tam to koukám to, co musím stisknout, no, to je ten druhý vypínač. A my se tyho se tamhle, kde jsou ty nábojnice, tam, no, zdravíčko, nábojnice, všechno, tyjo. Všechno, tyjo, co potřebujeme, tam prostě měl, bylo. A co ten duchoň? Musím říct, vystřelit, aby přiletěl. Duchý, pojď. O, srabák, zase nechce jít najednou. Zkusím teďka zase granátomet, jestli zafunguje dobře. Jo. No taky ale něco je na stisknutí, takže teďka bude více možností, co musím vlastně stisknout. Jedno je tam v té vodě, to jsem teďka stisknul, myslím, že ne. Takže tohle bych měl být skrku, takže tady bude ještě jedno. A pak jenom zjistit, co to je, hele, tady jsou... Takhle, není toho ten nás skrýš? Ne, není. No jo, to je jako dobrý, na bojnice to se jako hodí, ale kdyby to bylo do něčeho jiného, neřeknu ani popel. Neřeknu ani slovo. Ale... Tamhle to přesně, jak tam byly ty nábojnice, tam jste se mohli povšimnout, tam máte ty, no vlastně to k němu, aha, jo jo. To je přímo u něj, no jo, tak tam se stejně musím pak nějak dostat. Duchodní, vyléď. Bum. No tak. On je tady? Ne, tam nikdo není. To spadne do vody vždycky. A jeden si vše vystřelil baklažán. Tak ty on je až. On tady vůbec není. Ježíš. Hlubu sračka už mě zbystřila, to jsme nechtěli, to jsme nechtěli. Já jsem v tom teď něho neviděl. Duchoňa. Tak počkej, takhle. Ježíši, teď omám se to ticho, ale prostě soustředit musím se. No! Jo! Jo, výborně, se pravdu, že to je ono, to jsem si teďka, toto druhé, co jsem potřeboval stisknout, super. A co tam to u něj, co tam bylo? A tady jsou životy, to je tajná skrýž tuto vě. Nebo ne? No každopádně jsou tam, lékárnička tam je, ale jsou tam jenom na bojnice do... Kryponium nechci, tam fakt ne. Že tam jsou právě do granátometu, takhle to půjde, hop. No lékárničku si vemu, to je pěkné, ale musím tam přece mít asi těma schůdkama, co jsou tady takhle zvláštně dané. No to vždycky jak skučí, tak má to vždycky má tendenci odrazit a spadlo a hodí vás tu do vody prostě, no. Což je občas horší. Taková ta varianta, kterou prostě nechceme, no. Tak, super. Tady uložím znovu. A tamhle to musím stisknout ještě. Samý rybomíři jsou. Teďka se kam zajímalo, jakoby jak se tam dostanu, jestli musím jít fakt nějak dolů. Ne, vlastně tam se dostanu tím, že půjdu do těch dveří, že jo, který jsem si teďka otevřel. Řekl bych, že to tak je. Takže my si teďka tady zrovna takhle ještě vybombím tady ty rypomíry. Oh, no to byl jednoduchý. No tam ještě jeden.
to taky vyplne rychle, no, pum. Ne, teď, výborně, ještě jeden. Imrkev, super, a doufám, že jsou všichni už. Myslím, že půjdu takhle prchle pro ochranečku. No jasně, pokud tam vůbec vyskočí, že jo, línej baklažán, no, super. Ukládám to tady převelice a půjdeme se podívat ty brány, no, do hvězdné brány, půjdeme otevřít. Budeme do jiné dimenze, nebo do jiného světa spíš, takhle. Se podívat. Teď, která to byla, to je tady to, jo, no jo. Ježiši, Ripomíre, ty zas ne, ty jsi mi teda chyběl. Mrkev? Asi jo, ale jste rozvinil osobnosti. A zas duchoňové, zas 3 miliony duchoňů. Tyhle ty duchoňové, ty mě skřípou zubama, ty vole. Ještě více než rozvinil osobnosti, ačkoliv ty mě taky dost serou. Jo. Jo, paradis. To tady zmáčknu, nevím k čemu to je. Pak tím něco otevřu v pozdějších chvílích, ale... Ty vole, tady to rychlo procházení se hodí nikdy, protože... Protože jako, prostě bejt tam a jako v klidu bojovat, to prostě nelze, to prostě tadyhle nelze. Když tady tolik nepřijatel, prostě to je šílené. A jako, dosti, jo, tam ještě je Ripomírek, pán. Ty už sklapí, děláš moc velký bordel s těma granátama, jak to furt házíš do té vody. Ten Ripomír je tamhle, jo, tam není moc vidět, jak tam teďka už nic nestřílí, tam nejsou žádný záblesky, nic a... Jo, najednou se může! Fuj. Dobrý, co tadyhle? To teda musím otevřít těma dvouma, jasně. Tak jo, dobře. A... Teda, kde se spouští ten další? To musím zase jít dolů, ne? Asi se vrátit a tam někde to bude ještě. No teď zase tadyhle ještě já... Tu prdele, tam jsem, tam ne, tam ještě ne. Myslím, že těch duchuní už je, ty jo, jsem myslel, že už je, tam se tam vyzabili navzájem. My se nějak vůbec neprojevovali, tak jsem tak očekával. Na způsobě střílej. Nestřílej, ale to je jedno. Tak, vymři, vymři. Jo, zase ještě tady dva. No! To je zase bez nábojnic. Dajte se mě srandu. Tamhle ten neví chudák. Já musím bez tak zase nic tamhle dole, no, ve vodě. Takže ti neděje zas bordel. Ne, dole ne. Tady. Tady musím máčkovat ten poslední. Co se tu... Co se tady objevil, tyjo, viděli jste to tam... On nebyl úplně vidět, že se objevil. Ale... To jsou zombiáši, jo, aha. Ale byl tady prostě nějaký postavený, prostě... Zády ke mně a jako, prostě v klidu. Dobrý, aha, tak... To jsem teďka otevřel tady ty zombiáši, jo, nebo, ne, to jsem vlastně nemohl otevřít, ne, teď ty zombiáši. Teď ty takhle, ty dveře byly nahoře, že jo, tady to je. Tady to, já nevím, co tady to má znamenat. Zase nějaká výprava za zombí, jo, počkej, zdravotnice velká, to jsme potřebovali, to zase ne, že ne. Pojď sám ke mně, ty nechceme, ty nechceme, to jsou ty, jsou ty rychlí, to jsou ty sekerníci, ty fakt nechci, ty fakt nechci potkat, to nechci. Kam šel? Šli, kam šel, šli. Jo, tady on byl, v té vodě není vidět. Sekerník blbej. No, pěkně si zařval, pěkně, chlapče. Mě v té vodě vůbec nejsou vidět, já pak ale nevím. Já pak vůbec nevím, kde jde to, že jo. Tak jo, to je super, já tam teda ještě musím jít, dokud mám tu zdravíčko aspoň. Jo, počkej, to je zase zombiáš. Počkej, nech mi dát vzdálenost dobrou. Doporučenou, tak. To je co? Tam je zase pentagram. Satánská hvězdíčka tam je zas. Joha, no tak to zas ne, že jo, samozřejmě. A tebe brkovince neplatí, to my víme. Juj. K sakru, dámy a páni, tohle. Tohle jsou takový zvláštní ty vole ty. Jako... Zas mi, to se mi přesně líbí, takovýhle...
Možná mystický prostě portály takhle, to je takový zajímavý. Co ty teď tak jako šplháš nahoru, ty jo. A zase ta rozdělená osobnost tam prostě hází tyho granáty, mi to úplně štve, ty jo, jak to dělá ten zivu, jak to bouchá prostě všechno. Až někdy příšerné. Tam zase lítají ty zombiáši. Ne! Jo, jo, to je tady ten teleport, aha. No dobře, to jsem, už si myslel, že jsem letěl někam jinam zas. Bych úplně nechtěl. Zase to nějakého bakalžana položilo. Mě potřeba ale zabít. Ježíš, uhnout se mu. No prdele, ne, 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 vypadni. Je tady dokonce žebřík, super. On tady ještě jede nikde. Door is opening. Ale... Tady totiž zaznělo zase ta... Tajná sklíž tady zase zazněla. A já nevím. Samozřejmě tady je ty, jasně, ale proč... To zaznělo, jako kdybych měl tajnou sklíž, to jsem teda nepobral. A dobře, půjdem tam, půjdem tam. 55 z 89, to je dobrý. Tak tam byla rozvedená osobnost. Tady nás skrýš, už tady... Moment. Ne, nic. By bylo celkem dobrý, kdyby to takhle bylo. Že bych tam střelil do té důry. A díky tomu, že jsem na to střelil ten granát, aby se něco otevřelo. Víš, že zase tady... Ty vole, zase těch rozvedených osobností si tady tolik. To je hrozný, to je hrozný! Tam byl zase duchoň nahoru, ne, ne, to není duchoň. To jsou náboje do etického šoku, zdá se. Do šokomíra. Takže tak. A to je tady hla, jasně. A co tady to je? Ježiš! Připomíně se zase kousnul, chlapče, ty se kousnul. To si dělali lidi dobře, protože jinak by byl v prdeli. Zase rozvěná osobnost, proč? Duchoňové rozvěné osobnosti, teďka tady v tom, ty v té modifikaci fakt máte rádi. To ne, že ne. Ostatně ono i v Insomnii mi taky střípali zubama, že tam taky jich bylo celkem dost. A z další Ripomír tady nikde je. Jo, by vodilo, to ještě že tak. Ale vůbec mu to neubírá. Mě to skřípe zubama, protože si nechci zbytečně placet granáty, já už na to cvelikám. Tak krásně jedno hlavně v koho potopíme, tak. Potopili jsme loďku